Čau, já jsem Kostík, a dneska jsme na jiný. My si někdám jinde, přesně to řekl nějaký kameraman, že prý tam, když půjdete to, tak prý tam, my tam nepůjdeme, protože tam jsou tady mrtví lidi. My půjdeme takhle jenom tady tu, tak možná koukneme se, jestli tam jsou, tak jdeme na to. Jak můžete vidět, prší a mám trochu zimu. No to jsem si svetra, já jsem nevěděl, že prší. Myslím si tady, když jsou auta. Viděl jsem si, že to auto, jak byl to tam, tak to mají být ještě jakoby auto. Protože je tady to. To je taky strašidelné. Jaká to je to ještě? No hodně. Už nejste nějak by to konečně. Takže lidi, začíná být bouřka a bojme se, že bude to hnát hodně a není. Tak to nebude. Kdyby nás potom vzal. Takže stačí, že se ztratil na té rady. A ne, že jen my, my nechceme. Kdo by nás pak hledal? Jdeme se podívat sem jenom takhle. To je to takový pár strašidelně. Takže jdeme v policejní stanici, myslím. A tam je hned ten zbyt. Ale ten je dole, takže my tam nejdeme. A auto jde. No, jo, je to auto. A jde hodně rychle. Ještě jedna zdává na sebe. Bude pořádná bouřka. Tak bude pršet ještě víc, takže musíme potom utíkat. My jsme nezmohli. No ale tam je zase ten zbytov, ale nesme tam. Že už jsme úplně všechno povedali a úplně se to bojíme, že mě najdou. Vůbec tady nejsou, že to všechno povedali. Jo a ještě se omlouvám, že jsem říkal, že dám do druhý den, že já jsem neudělal, že jsem se... Že jsem byl venku a neměl jsem čas, tak teď jsem byl od toho lidi. Co tady? Nikdy to stejně. Lidi tam se ani nebudu koukat. Řekni, co jsme tam slyšeli, jak jsme procházeli. Teď tam, my jsme tam slyšeli takový řetěz. A to je jakoby strašidelný, možná to i slyšíte. Vlastně my jsme to vlastně nenazačili, já jsem zapomněl. Slyšeli jsme to a bylo to strašidelný. Teď jsme byli předtím, jak můžete vidět tam. Tak teď půjdeme jenom okolo. No tady to už není strašidelný. Jdeme tady. Takže jdeme tady. Ty, jak jsme tady byli předtím, tak tady byly, které se si je najít, tam nebylo, takže tady jdeme takhle. Jsme tady tady tady. Kdybychom je našli, bylo by to už dobrý. A my najdeme to ještě. Takže lidi, už se fakt bojíme. Už mě to fakt nebaví, já si myslím, že Radek. Asi ho ušel nebo něco, nevím, ale já se fakt bojím, že ho umřel. Nechce by umřel. A v něm ještě zase démon, tak můžete vidět. To byl blesk, je úplně strašně prší a teď jsem dělal i blesk, ale to asi neuvidíte. Tak si říkat nic, ale tady je taky bude blesk. Ale někdo tady je, takže je to chill prostě. A my dva jsme venku, to je zajímavé. To je cesta, aha. To je úplně paranormální entitka. Kočka. Co? Vidíš ty oči? Co to bylo? Kočka. Jak jsem se lek, vidí, to je kočka. Ta entitka paranormální. Jdeme, jdeme. Šestý ten pes, jdeme rychle. U dalšího videa, čau, a jdeme pozor hledat, čau.